Stadion TJ Slezan Frýdek Místek hostil atletické závody pod patronátem regionu Slezská brána, které uspořádala základní škola Vratimov Datinská ve spolupráci s TJ Slezan Frýdek Místek. Žáků konkrétně 6. až 9. ročníků a je to skvělé, že se takováto soutěž může zase uskutečnit. Sportovní událost se kvůli covidovým opatřením konala po 2 letech. Celkem se zde sjelo 86 dětí z 6 škol, které se utkaly ve 4 individuálních disciplínách. Sprint 60 100 metrů, dlouhé běhy 800 a 1500 metrů a skok daleký a hod kriketovým míčkem a potom děti běží štafetu 4x400 metrů. Mladí sportovci soutěžili mezi sebou v rámci jednotlivých tříd. Je to podle ročníků, 6. ročník soutěží zvlášť 7., 8., 9. Velkým bonusem letošního ročníku byla elektronická časomíra. Nemusí se starat se stopkami a mají to elektronicky, což je velká výhoda. Pořadatelé vidí největší přínos těchto akcí v tom, že se děti navzájem potkají, a navážou přátelství napříč regionem. Hlavně, že se ty děcka z těch škol, z těch různých obcí potkávají. Takovou příležitost mají málo kdy a my jsme rádi, že v rámci regionu Slezská brána už dlouhodobě jim tyto příležitosti poskytujeme, ať jsou to závody v atletice, nebo v branném závodě, nebo ve vědomostní soutěži. Prostě příležitosti, kdy ty děcka se mohou potkat, poznat se a tím pádem vlastně i nějakým způsobem zaujmout místo v tomto regionu. Během akce bylo myšleno samozřejmě na občerstvení. Všechny děti dostali svačinku a půl litrové pití, takže všechno je zabezpečeno. Jednotlivci se mohli těšit na medaile. Každý dostane medaily, teda první 3, a počítá se potom celkové umístění škol a vítězná škola si odvází pohár. Jsem rád, že se jich účastní tolik těch dětí a oni vlastně všechny svou účastí už získávají dobrý pocit, ale samozřejmě budou vítězové, takže já blahopřeju předem těm, kteří budou úspěšní a kteří dosáhnou na bronzovou, stříbrnou a zlatou metu. Nakonec si 3. místo odvezla základní škola Vratimov, 2. skončily Raškovice a 1. místo získala základní škola Datinská Vratimov. Z Frýdku Místku Markéta Plačková.